Zatímco všichni hráči odkojení tituly z 90. by na 100 honů poznali sérii Heroes of Might and Magic, málo kdo už ví, že jí cestičku prošlapala hra King's Bounty z roku 1990. Ačkoliv nejde o úplně typický příklad, kterak se student stal slavnější než mistr, žánr tahových RPG s typickými souboji na hexové či čtverečkové síti si už navždy budeme spojovat právě s oblíbenými Heroesy. Nic na tom nezměnilo vydání King's Bounty The Legend v roce 2008, kdy se ke značce dostali lidé z 1C, a nic se na tom nezmění ani po vydání King's Bounty 2, které jsme si mohli před vydáním na konci srpna vyzkoušet. Ne proto, že by šlo o a priori špatnou hru, ale proto, že se svým pojetím od tradičního konceptu značně odklání a na nostalgickou strunku rozhodně nezabrnká. Za vývojem King's Bounty 2 stojí opět vývojáři z 1C a o pozornost se budou hlásit dlouhých 13 let poté, kdy práva na značku uplatnili poprvé. Jde o významnou pauzu, během které se videohry vyvíjely nejrůznějšími směry a co bylo považováno za moderní a populární tehdy, už dnes ve většině případů neplatí. Vývojáři se proto rozhodli zpracovat hru zdánlivě jako velké third-person RPGčko, ve kterém přímo ovládáte hlavního hrdinu, která korzuje kontinentem Nostria a možná i proti své vůli se zaplétá do politicko-vojenské hry, jejímž cílem má být sjednocení všech zemí, které se v uplynulých letech propadly do chaosu. Víc ale vývojáři na úvod nepřidávají, což vlastně považuji za plus vzhledem k tomu, že přijde celý zástup hráčů, kteří neměli s první hrou tu čest, a odhalování příběhu během hraní považuji za elegantnější nežli nějaké rozmáchlé cutscény. Na hráči je vybrat si jednoho ze tří připravených hrdinů, kouzelnici, válečníka nebo paladinku, s tím, že vám bohužel v tuhle chvíli nemůžeme říct víc o poslední zmiňované. I proto jsem osobně vybral válečníka, kterému navíc kouzlení pomocí svitků není úplně cizí, takže jsem vlastně mohl mít od každého trochu. Start je nicméně pro každého stejný. Ocitnete se v cele, odkud vás překvapené stráže na rozkaz velení pevnosti propouští, abyste plnili vůli místního prince a urychleně se vydali na svou misi. Hra vám docela pěkně představí, jak fungují její základní rysy, a poměrně úspěšně naláká k dalším hodinám hraní. Jak už zaznělo před chvilkou, pohyb je tentokrát zpracovaný přímo, takže namísto projíždění po mapě na hřbetě věrného koně budete v duchu akčních RPGček probíhat lokacemi, otevírat poschovávané truhly a povídat si s ostatními. Musím ale přiznat, že mi až přílišný důraz na prozkoumávání všech zákoutí příliš nesednul. Zejména z toho důvodu, že to dělat jednoduše musíte. Odměny za splněné úkoly totiž nejsou příliš vysoké a jednotky, případně jejich léčení po skončených soubojích, něco stojí. Nezřídka se mi navíc stávalo, že jsem čelil mnohem silnější armádě, než byla ta moje, aniž by hra dávala její sílu dopředu jasně najevo. Metoda pokus omyl tak vstoupila v platnost i hned poté, co se hra trochu rozběhla, a jakýkoliv postup přece mnohdy zúžil na hledání cesty nejmenšího odporu. Pokud jste hráli předchozí díl nebo v úvodu zmiňovanou sérii Heroes of Might and Magic, nepřekvapí vás, že se můžete přimotat k poměrně velkým bitvám, do kterých vstoupíte s vlastní armádou poschovávanou tam někde po kapsách. Systém je ale jednoduchý. Od náborářů nakoupíte jednotky, vložíte je do postupně se zvyšujícího počtu aktivních slotů a prostě jdete na věc. Bojiště je rozsekáno na hexy a klade se v něm velký důraz na terén a nejrůznější překážky. V tomto ohledu mě King's Bounty 2 potěšilo a třeba i opakované hraní toho stejného souboje skutečně přinášelo jiné výsledky. Jen mě trochu mrzí, že kvůli práci s terénem a snaze ozvláštnit každou z lokací, v nichž tahový souboj probíhá, jsou mapy poměrně malé a místy až velmi okatě naznačují, jaké je jejich správné v úvozovkách řešení. V plné verzi to možná bude problém, v nabídnuté ukázce jsem si ale mnohem více užíval vlastnosti jednotek, nefunkčnosti jejich chemie, když vedle živých lidí postavíte třeba nemrtvé, a užíval jsem si hezké efekty kouzel, případně možnost přiblížit si pohled do centra dění. Většina jednotek má navíc i sekundární či speciální druhy útoků, které umí zvrátit nedobře se odvíjející souboj, případně nepřítele pozdržet na kriticky dlouhou dobu, aby se mohly sformovat další jednotky a finálně udeřit. Díky tahovému systému máte spoustu času všechno pěkně promyslet a hra rozhodně ukazuje svůj potenciál. Ani souboje, ale bohužel, nejsou úplně bez chybičky. Jde zejména o zmatené ovládání, které mnohdy využívá pro potvrzení různá tlačítka. Někdy příliš nereaguje nebo neposkytuje žádnou zpětnou vazbu či nějaký popisek a v kombinaci se značnou nemotorností animací jednoduše nepůsobí King's Bounty 2 příliš dobře. Nejvíce se to projevuje na dialozích, které sice jsou nadabovány a k dispozici je i povedený český překlad formou titulků, ale všechno, co postavy říkají, nemá takřka žádný herecký přednes a vy jste tak nedobrovolnými diváky,
řekněme, C-čkového filmu, protože, ano, do dialogu ani nemůžete nijak aktivně zasáhnout. Jediné volby, které činíte, jsou vesměs spojeny s tím, koho po rozhovoru napadnete, což sebou alespoň přináší bezprostřední vývoj a nějaký následek onoho vašeho rozhodnutí. Nic hlubokého v tom ale nebylo možné na ploše preview verze najít a obávám se, že příběh pojede po 17. koleji i po vydání plné verze. Když k tomu přidám i nevalný pocit z grafiky jako takové nebo trhaného pohybu koně, zůstává po nadějné, ale spíše nezvládnuté snahy o modernější akční RPGčko jenom nesmrtelný mechanismus taktických tahových soubojů, který bude muset nést veškeré břemeno očekávání. Musím ale King's Bounty 2 nechat, že po technické stránce, tedy zejména stran stability nebo svižnosti, je všechno v naprostém pořádku, takže nás snad po vydání nečekají žádné velké problémy. Pořád se ale nemůžu zbavit pocitu, že okatá snaha o modernizaci doposud funkčních a nezdráhám se říct oblíbených mechanismů nepadne na úrodnou půdu. Ale rád se nechám přesvědčit o opaku, jestli v následujících desítkách hodin dojde na plné rozvinutí potenciálu bojových jednotek a lokace začnou méně nápadně naznačovat, že tady a ještě také tamhle můžete najít další svítící bednu s pár zlaťáky a harampádím k prodeji.